can go tomorrow. Tomorrow. Yeah. Takže to znamená do konce března máme měsíc, aby jsme se vrátili. Jediný pozůstatek po uprchlících. A tamhle to vzadu, to už je Maroko. Bismillahi rabbana atina arrahmani rabbana woyo igabobo. Že to možná budeme mít z první pozice. A tady takhle všichni čekají. Tak a tady je nějaký plakát vysvětlující převoz zvířat do Maroka. Jestli máme veterinární certifikát, to máme, a další věci. Uděláme takový rychlý informační okýnko o tom průběhu nalodění do Maroka. Chtěli bychom shrnout vlastně ten příspěvek, který jsme dávali na Facebook. Pokud jste ho nečetli, můžete si ho najít. To samotné kupování toho tiketu na trajekt je takový dobrý začátek před Marokem, protože i u něj se smlouvá o ceně. Začíná se na ceně třeba 270 euro. A dá se to stáhnout, nám se to podařilo stáhnout na 165. Určitě se to dá stáhnout ještě mnohem víc. Je to jenom o vytrvalosti. Jo. Bacha, jsou to šmejdi, protože vám třeba řeknou nějakou cenu, vy se na ní zhodnete, pak se vyplní papíry, formuláře, vytiskne se to a tam je úplně jiná cena. Takže jsme to dělali několikrát. Nejlepší je asi zajet rovnou do toho přístavu, nekupovat to nikde od nějakých překupníků, a zajet do toho přístavu a tam pak najdete oficiální prodejce těch různých společností. Těch je několik, záleží kam jedete. My jedeme z Algeciras do Tangeru. Někdo říkal, že je levnější do té Sety, ale... To nám zase tvrdili, že je dražší. Týpek nám včera tvrdil, že trajekt odjíždí každou hodinu a čekáme tady už 5 hodin. Neodjelo nic a ani u těch jiných společností to není o moc lepší. A my jedeme společností Balearia. Chtěli jsme se vyhnout tomu přijet do Maroka za tmy, protože potřebujeme směnit dirhamy, nemáme moc nafty a... Vodu nemáme. Vodu vlastně nemáme. Ale máme kocovinu. Máme jenom kocovinu. A dopadne to tak, že tam přijedeme tak o půlnoci, předpokládáme, takže... A bude tma a přijedeme tak, do... Jak jsme nechtěli, jo. A přijedeme do nejrušnějšího, největšího přístavu v Maroku. Pro vstup do Maroka není potřeba žádný vízum, ale je potřeba určitě pas. Nevím, jestli to půjde na občanku, asi spíš ne. Pasport určitě, mezinárodní řidičák, pokud jedete autem. Pokud máte psa, tak tomu náleží samozřejmě taky pas, očkování a musí mít serologické vyšetření krve na vzteklinu.
tomu se asi pověnujeme. Pokud budete chtít, tak nám napište do komentáře a my o tom natočíme zvlášť video, protože těch informací okolo toho cestování se psem do Afriky a zpět je spousta. Hodí se asi velký techničák a potom je to, tady toto je na ten trajekt, toto je doklad o zakoupení lístku, je tam cena, naše jména, že je to open ticket. A toto jsou dva lístky pro policii Španělska a policii Maroka. Oni budou chtít vidět, co tam jedeme dělat a tak. Tak jsme tam napsali prostě turisti. Co, to je na nás? Nevím. No, ok. Ostatní asi beru. Ale Francouz. Tak jdeme. Chceš jít toho sama? No, asi jo. Buenos días. Buenos días. Když ty vole, si spleteš pravou a levou, nebo přidáš plyn a naboříš do toho? Do čeho? Do toho přístavu. Grazie. Takže nám řekli, že máme jet na čtverku, tam jsme čekali a teďka máme valit prý na jedničku. Nazdar. Si. Dobré kurva, kam jedeš? Dobré kurva, kam jedeš? Je to jednička. Je to jednička. Sorry, tak já jsem myslel, že až tam, ne? Tady chaos, jaký jsme očekávali. Sáma tady leží na zemi a klepe se, protože se mu nelíbí ty zvuky těch kamionů a lodí a tak. Sámo, sedem.
Ty co volá? Jo, asi. Tady my jsme se totiž skalpovali. My všichni mávali. Hej, mávé. Jde tam něco vidět? Nevědí ani. Počkej, něco ukazoval? Nevím. Otočit? Nebo co? Hej, zařve na ně. O, kurve. Patrně. A. Že máme stát. Co? Tady něco ukazoval, teď ať stojíme. Něco ukazuje. Jezdíme tady přes takovýhle srance, tak snad nepichneme kolo. Čtač, čtač. A kam jeli? No. To je dementní systém. Prostě nechaj zajet až dozadu. OK? Buď foto. Co říkal? Buď foto. Jo. Prorazili jsme kolo. To jsou tatáři, kdyby aspoň navigovali, ale jich je tady 20 a pořvávají a hovno. Viděl jsi to jako přes to sil? Ne, vůbec. Kamiony musí nadsouvat, ty by se tady asi neotočili. Tam nahoře asi bude to foukat. Jo. No. Jo. Co mi zdejde posere? Maxáčky. Kdo? Já ven. Jo. Prohibido el paso. Jo, našel to. Chceš něco?
Pane, Cruz Campo. Cruz Campo, sí. Mas eu vi dveře. Cruz Campo. Is that the tradition? Oh, Africa, yeah. You know, the way European, why you come? I work there in I work in Poland. Easy, normal gear, tak, but not too much. Now too much gear, too much. Ta. Life is no, understand me. Yeah. Live is stress. Yeah. Yes. Crazy sometimes. I don't know. Maybe later. Okay. This camera. Si. Camera. No. Přijeli jsme sem. Hnedka v přístavu, tam už jsem nechtěl natáčet, protože to by nás mohlo stát možná i cestování zpátky do Evropy. No, policejní kontrola proběhla, víceméně v pohodě, jenom strašili. Chtěli vidět, na Samuela nechtěli vůbec nic, ale pro nás, o nás chtěli originál, velký techničák, který nemáme. Ale máme kopii, nakonec se s tím nějak spokojili. Si jsme to trošku podcenili, no. My jsme ho nechtěli brát, aby když nám někdo ukradne papíry, tak ten velký techničák je docela důležitý, ale... No. Toho neznám. A už je tady máme. Už je zneškodněnej. To, jak jsme přijeli, že jsme přijeli za tmy, tak to umocnilo vlastně všechno to, všechny ty negativní věci, ale... Bylo to náročný trošku. Po policejní kontrole. No, několikrát jsme zase zajeli úplně někam jinam. Už v přístavu. Já nevím, na co vyslovit tu dohromady. Co mám říct? Když jsme vyjeli z trajektu, tak nám nejdřív zkontrolovali jenom pasy. Pak jsme chtěli nějak vyjet z toho přístavu. Tam se nám podařilo odbočit někam špatně. Ale týpek nás navedl zpátky, mluví tam prostě jenom francouzsky. Pak o kus dál zastavil auto, nebo začalo na nás proti směru blikat auto. Pak zastavilo, vylezl týpek, mával na nás, ale my jsme pořád jeli dál, protože jsme si mysleli, že to nejsou policajti, ale asi byli, no. Ale prostě dojeli jsme až nakonec a tam probíhala prohlídka auta. Místňáky probírali dost důkladně, ti museli vyskládat třeba celý kufr. My jsme jenom otevřeli dveře, oni tam nakoukli. Jediný problém byl vlastně s tím techničákem, což nás chvilku zamrazilo, protože to by asi mohl být kusér, říkal, že kopie, no. Ale pak byli v pohodě, byl tam hodně jezdlý policajt. Samuel asi někdo vůbec nevšímal, to asi spíš až na cestě zpátky. Ptali se, jestli máme dron s sebou, ten je tady přísně zakázaný. Naštěstí nemáme. A první zkušenost se silnicema a celkově kulturní šok. No, neosvětlené silnice, chodci neosvětlení chodí v černých hábitech u krajnice. Po dálnici. Po dálnici prostě. Nejhorší to bylo u toho přístavu, kde prostě je vysoký plot a oni to tam přelízají a no a chtěli jsme spát hnedka u přístavu. Tam už jsme byli zaparkovaní a přiběhl za náma týpek. Úplně vyfetovaný, posvítil jsem mu do ksichtu. A že prostě, když mu dáme 20 dirhamů, tak no problém. Stál tam s náma klidně 20 minut. A nabízel hašiš. A rozhodli jsme se, že pojedeme pryč. A vzali jsme to ještě přes město. A hnedka vlastně cestují s náma i Patrik s Míšou. A k těm se do dodávky hnedka nastěhoval Marokánec. A vyměnili s ním dvě pivka za hašiš. Dobré ráno. První noc v Maroku. Jeden z nejlepších spánků v dodávce.
Překvapený, jak je to tady hezký. Jo, ráno. Já jsem právě se úplně zbudila v 8, už vyspala. Jo? No, vůbec jsem to nechápala. Vycucení zuby, pak naznačí, že kopne a pak kopne. Jo, a jo, jo. Salam alaikum. A nemlaj ty zvířata. Je to ten druhý. Vyta! Hala, co ta baraka? Vy ten plyn tady smrdí. Salamu alaikum. Hmm? 6 dirhamů. Kafe normál. Tunes ringing in my ear, no time for conversation. Thousand channels wired to my brain, no thought, just sensation. Don't look at me, can't see. Leva, a pak doprava. I'm plugged into the world, I'm wired, wired but disconnected. Tady nebo tady? Je potřeba si všechno přepočítávat, i když je cena předem dopředu daná, tak oni schválně vrátí špatně a musí se jim to připomenout. Furt přepočítávat, jsou to opičáci. Good.
křišťavý pole, který si hlídají. A že tranquilo, nevím, co znamená tranquilo, ale je to častý slovo. Musíme zjistit. A že máme parkovat, naproti, že tam je to bezpečný. A... Ale tyjo, v oči jsem mu nenašel, protože ten byl tak vypokaný. Gramů 100 dirhamů. When you walked away, it was the saddest day that the world has known. Shattered my heart and left me with pieces. Jak tam lezli přes ten plot, mi přišli víc spodě, než tady ti kapucáři, co tam chodili. Abych to uvedl na pravou míru, tak já vůbec nekouřím a vůbec nehulím. Včerejší zkušenost s hašišem byla víceméně první a bylo to fajn. Byl jsem takový hodně uklidněný. Celkem hodně jsem měl chuť na jídlo. Kdybych se nedržel, tak vyžeru celou ledničku. A já jsem suprový sny, takový jakože hodně bohatý. Asi nemrzlo, ale bylo knule. A teď už to začíná pařit, to sluníčko. Probudili jsme se na takovým nádherným místečku. Kousek od města. Ve městech nebo poblíž měst asi není dobrý spát, protože vás vyženou policajti. Ale tady je to fajn. Že tady to končí a že tady je parkování. No. Tak asi jo, no co máme dělat? No, jo, ale to jsou tady ty dvě parkace. On to. 30. Okay, after. Aha. To je dost, no. 90 korun, že? To je. It's expensive parking. No, ten. Ten and ten. 20. 20 together. Okay. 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 10? Jo. Salam. Právě se nacházíme
v takové soutěžce vedoucí k vodopádům Akhour. Nevím, jestli to vyslovuju správně, ale budu to vyslovovat tak, jak se to píše. Zase asi mimo sezónu, takže tady není moc turistů. Skoro žádný jsme nepotkali. A je to tady fajn. Dá se tady koupat. Ryby tady prej nejsou, protože je málo vody. V zimě jí bude asi víc. Je to zhruba hodinku k vodopádům, hodinku zpátky. Žádný vstup se neplatí. Ale. A to jde směrem k nám. To byla asi úžovka, ne? Tak dupat hodně. Tady je to tak hustý, ta cesta. A teď nevím, jak dolů. Dějte se, jaký jsou tady hovada. Nevím, jestli tady víc voní hašiše, anebo tažín. Takový mix. Jestli někdo víte, co to je za hada, napište nám to do komentářů.